Ahoj, zdravím a vítám vás u Tyrovajnu na týden od 18. do 24. listopadu. Minulý týden nebyl, nevadí, pokračujeme dál. A já jsem si tady připravil karty a vznešené osudy obyčejných lidí. Jsou to jedny z mých posledních karet. A tak se na to podíváme, o čem ten příští týden bude. Tak, vypadá nám tady Mizu. Mizu z ostrova Hokkaido. Když budete věřit všemu, co říkají ostatní, budete nejen nejistí, ale také zranitelní. Mizu už ví, že i na hlasech druhých lidí tolik nezáleží. Přesto je naplněna jakýmsi smutkem, že musela zavřít pomyslné dveře lidem okolo sebe. Vidí je, dokonce se na ně dívá, ale už se neúčastní hry na přátelství tak jako dřív. Mizu. No, ona má takovej smutečný závojíček vlastně jako přes oči. Takže prožije zřejmě příští týden něco, co jí trochu rozesmutní. A zdá se, že někdo z vás dojde k tomu, že už mu nebude tolik záležet na tom, co si ostatní tolik myslí. Chodíme, že jsou to takové jakoby přivřené dvířka lidem okolo sebe, ale pravdou je, že je tam potom ta větší vnitřní jistota v tom, co mám dělat, jak ty věci mám dělat. A není tam tak velká zranitelnost. Nedotkne se vás to, co o vás druzí řeknou, ať to je sebehorší. A může to být opravdu dost drsná pravda, kterou o vás někdo řekne, ale je to jako jeho pravda, ne vaše. Vaše světy se nemusí potkávat. A stejně tak, někdo může říct něco hodně, hodně, hodně chválihodného, pěkného a stejně tak se to nebude týkat vás, ale bude se to týkat toho druhého člověka. Zdá se, že ten příští týden je to o poznání toho, že ani jedno, ani druhé se vás vlastně netýká, že se vás to nedotýká. A měli byste možná sledovat teda, k čemu se víc přikláníte, jestli k tomu hezkému, co o vás druzí lidé říkají, nebo k tomu hroznému, co o vás říkají. Může vás to zarazit, to, co někdo řekne, ale nemusí se vás to nutně dotknout a nemusí vás to nutně zabolet. Dobře, vytáhnu si další kartu. Kam se to posune? Kam se to posune? Robron. Dneska mám tu kameru nastavenou jinak. Robron s Yokohamy. Obtíže tíží jeho mysl, znepokojené obočí. Radši posilovat tělo. Přechod od falešného ke skutečnému může být zneklidňující. Zlý sen, který přetrvává, nebo hezký sen, který způsobuje zklamání z reálného života. Robron by neměl dovolit, aby sny poškodili jeho život nebo rozrušili jeho lidi. To mi chodí jako takový druhý aspekt toho všeho.
prostě přece jenom jednou věcí je, co si myslí druzí, ať dobře, to dobré nebo to špatné o nás, a druhou věcí je, co já sám o sobě vyvozuju ze situace, ve které jsem. Jestli si přikládám vinu za něco, co jsem udělal, a nebo za okolnosti, které nastaly. A nebo jestli se naopak udržuju v nějaké falešné víře ohledně nějaké situace. A já potřebuji zase najít stejně tak rovnováhu i v těchto dvou věcech. Tedy ani mým cílem by nemělo být poškodit svůj vlastní život nebo život druhých lidí. Jo, to bude docela dost náročný týden, se mi zdá, co se týká toho pozorování, schopnosti pozorovat, co se děje jakoby v myslích druhých lidí a zároveň v té introspekci, co to dělá se mnou a zároveň v nějaký sebereflexi. Je to jako kdyby o nacházení nějakého zdravého sebevědomí. V tom prvním případě mi to přijde jako nějaká duchovní lekce a v tom druhém případě záležitost první čakry. A ještě mi tam chodí, že i vy sami můžete být tím příkrým k někomu druhému. Zkuste se naladit na to, jak se díváte na lidi, kteří třeba dlouhodobě nemůžou najít práci, protože ten Robron z Yokohamy je spojený s první čakrou, proto má i červený spodní prádlo, červeno-černou čepici, má i to červený pozadí, jo. Jak se díváte taky na vizáž druhého člověka a na svou vlastní. U toho Robrona s Yokohamy cítím, že je tam velká tendence jít do nějaké vnější projekce. Můžu svoji nějakou nevyřešenou věc projekovat na druhého člověka, takže bych měl ten příští týden hodně, hodně poslouchat, co říkám druhým, protože to náleží mně. A bude se to dotýkat hodně té první čakry, ale zároveň, když se podíváme na tetování na Robronově těle, tak tam máme tetování v oblasti sakrální čakry, tam je tam hodně jakoby táhne. Taky je to o nalezení něčeho, čemu můžu věnovat svůj čas, svoji pozornost, abych se mohl oprostit od těch věcí, které bych za normálních okolností řešil. A pozor, ještě je tu jedna věc, nemám se dozdobovat bolestí ze své minulosti. Nebo nemám předstírat nějakou bolest, která tam není. Tak, a k čemu mě to dovede? Jaký je optimální výsledek možná? Jaký je optimální výsledek? Srnpe ze Sapora. Opouštění tmy je statečné, vyžaduje to skutečně hodně vnitřní odvahy podívat se hluboko do sebe, to už víme. Srnpe se chvěje, tma ho prostupuje a on ví, že se musí podvolit světlu vědomí. Má strach, ani nedýchá, ty má semknuté k slzám kousek, zatím schované za sklem tmy. Vzdát se bude muset své koruny, odměnou mu bude však květinová vůně, což je vlastně hezký výsledek. Jednak nám to shrnuje, ty předešlý dvě karty. A pak se zdá, že skutečně musíme sundat tu svou korunu, to svoje ego, které nám je v něčem v podstatě brání. Tak, já si počkám, co mi k tomu ještě přijde. Nic, takhle to nechám. Budu se těšit příští týden. Mějte se. Usuš své vlasy, ať vítr jemně hraje. Na tvé tváři úsměv, co mi srdce zahřeje. Ve světle odpoledne, v tom kroužení.